Víš co, Zuzko, mě by hrozně zajímalo tady ta kamera, která se na nás dívá a my na ní. Ano. Jestli je plastová, anebo kolik je ještě tam těch částí z kovů a tak dále. Tak kov je tam určitě a myslím si, že i hodně plastu. Já si taky myslím. Ale ten plast v dnešní době je často diskutabilní téma, jestli je škodlivý nebo není, jestli je recyklovatelný nebo není, co se s tím dá dělat a nedá. Aha. A na tady všechny tyto otázky nám odpoví náš první dobře, host. Dobře, plast je všude kolem nás, totiž určitě ty LEDky, co svítí na kameře, jsou plastový, ale tady je už náš host, jak říká Zuzka, Jiří Tocháček, vědecký pracovník. Dobrý den. Dobrý den. Tak vy pracujete ve Středoevropském technologickém institutu a zabýváte se polymery a jejich životností. To znamená, že i tedy plasty. Ano, plasty jsou opravdu materiály, které za ten výzkum stojí, za tu pozornost. A je to materiál, který si fakt zaslouží jako takový titul, materiál současného století nebo i toho předchozího, protože každý ten materiál, který lidstvo zpracovával, vždycky udával nějak tu dobu. Jo? Dřív byla doba kamenná, pak byla doba železná, bronzová. No a ta dnešní se dá nazývat jako doba plastová. A což je plus nebo minus? Já si myslím, že to je dobře, protože bez těch plastů bychom asi těžko žili a když jste tady změnili třeba tu kameru nebo tu elektroniku, tak elektronika bez plastů by v podstatě nešla. Když si uvědomíte, že každý ten integrovaný obvod, každá ta součást je prostě z plastu, tak plast je izolant a bez toho izolantu bychom museli používat, bez plastu bychom museli používat dřevo nebo sklo, tak si představte třeba dřevěné mobily nebo dřevěné flašky, jo, diskety dřív, jako ta představa je dost děsivá. Je tedy plast vyspělý produkt naší civilizace? Určitě je, akorát my s ním občas neumíme zacházet. Jo? Ten plast, on teď existuje, jak jsem zmínil, ty předchozí doby těch různých materiálů, tak ty plasty existují zhruba 100 let teprve. Ta doba je příšerně krátká, protože ty předchozí doby se počítaly na miliony nebo na tisíce let a v podstatě my dneska počítáme tak zhruba první stovku a to ještě teprve prvních asi 70 let, kdy ty plasty jsou opravdu masově vyráběny a staly se opravdu materiálem, který teda jako nás ovlivní fakt úplně všechny. A jak se stalo, nebo jak vypadalo, když vznikla první plastová nějaká část nebo hmota někde v laboratoři, nebo to byla náhoda, nebo cílený projekt? A to těžko říct, jako, ale první plast byl produktem belgického chemika Leo Bekelanda a vznikl v roce asi 1907, on byl patentován potom o nějaký ten rok později a byl to v podstatě ten známý bakelit. Jo, je to fenolformaldehydová pryskyřice, která jako se udává jako úplně první jako počátek té plastové doby. Takže to byl ten první počin a od té doby potom už ty plasty šly takovým průčím vývojem a asi největší vývoj potom zaznamenali před mezi válkami, kdy byla obrovská, byl požadavek nových materiálů, které by nebyly závislé na nerostných surovinách tolik, jak třeba ty klasické, takže tam potom výzkum byl tedy preferován a hodně intenzivně podporován. A myslíte si, že naopak právě ta budoucnost bude o to víc patřit plastům, když se třeba v poslední době mluví o 3D tiskárnách a ty právě třeba tady ten dřevěný stůl, který tady máme mezi námi, by nám ho vytiskli doma, aby jsme si ho vyrobili a samozřejmě z plastu? No, dokážete si představit třeba, že budou vytiskli z něčeho jiného? Vlastně nedokážu. Tam prostě ty plasty mají tu skvělou schopnost, že oni jsou dobře zpracovatelné a jsou dobře tvarovatelné. A tím se právě liší od těch klasických materiálů. A právě jako tady pro tyto aplikace nebo vůbec jako pro tu elektroniku, prostě oni jsou v podstatě nezastupitelné. Pane Tocháčku, vy jste říkal, že s plasty neumíme dobře zacházet. Co to znamená? Co jsou, nebo jaké jsou nejčastější chyby a největší přestupek? No, je to individuální, záleží to opravdu jednak na jednotlivcích, jednak na státních organizacích, na státních zřízeních. Jsou země, kde se ty plasty opravdu, kde se používají nebo zpracovávají odpovědně a pak jsou zase na druhé straně země, které ty plasty prostě se k ním staví jako k normálním odpadu a je jim prostě jedno, kam je potom po skončení toho servisního života vyhodí. Takže jako ty vyspělé země vědí, že plasty jsou jako nejen dobrý materiál, ale i skvělá surovina, protože oni, když se dobře zrecyklují, dobře zpracují, tak vlastně oni nahradí jako tu původní surovinu z části a jsou v podstatě, je to velmi ekonomicky výhodné. Takže když se čím více recykluje samozřejmě, tím je ta výhoda výroba ekonomičtější. No a když to nejde zrecyklovat, jo, tak potom plast musí, buď se spaluje, jo, což se aspoň rekuperuje energie, což není špatné, ale taky to není to ono, no a ta úplně nejhorší varianta je skládka.
jsou asi velikým nebezpečím pro životní prostředí, že? Tam asi ten rozpad plastu bude hodně dlouhý. Oni jsou, protože ten plast, možná bych začal trošku z druhé strany, jako věci se snaží, aby ten plast vydržel co nejdéle, ekologové na druhé straně zase by chtěli, aby ten plast se prostě okamžitě rozpadl, okamžitě prostě, když ho vyhodíme, potom použití. Jo, ta pravda je někde mezi, ale ta oblast je strašlivě široká a ten materiál, prostě ono se to nedá prostě přesně určit, jak ten materiál bude fungovat nebo kam on půjde. Dnešní globální obchod vlastně způsobí, že ten výrobek se může dostat kamkoliv úplně na světě. A nevíte, jako jestli ten spotřebitel bude teda ten výrobek používat tak, jak má, nebo jestli ho potom nějak použije ještě jinak, nebo jestli ho prostě recykluje. No a to se prostě nedá předpovědět, takže jako ten osud toho plastu je opravdu vždycky otevřený a nevím, co k tomu dodat víc. Jaký je váš názor na igelitové pytlíky a tašky v obchodech? Je to dennodenní spotřeba v řádu, já nevím, tisíců, stovek tisíců? Ty igelitové pytlíky, a když to říkáte, tak nám jako polymerním chemikům se trošku otevírá kudla kapce, protože ten název igelit je už opravdu překonaný. On se bohužel jako zažil, takže lidé ho používají, ale igelit, jako to, ty tašky, které máme, už vůbec s igelitem nemá nic společného. Igelit byl název pro dnes už pro výrobek dnes už neexistující firmy IG Farben, a bylo to měkčené PVC. A to byla jedna. O jaké době se bavíme zhruba? Tak byla to doba tak kolem druhé světové války, jo, plus minus. A to byly vlastně první folie, které byly jako k dosažení, protože předtím tady tyto materiály prostě nebyly, jo, používala se bavlna nebo přírodní materiály, ale umělé folie prostě neexistovaly. A toto byl první výrobek, ale on měl prostě svoje nedostatky a navíc ještě firma IG Farben se během války kompromitovala, takže prostě ta firma zanikla a nikdo prostě s ní už nechtěl potom nic mít. Ale ty polyetylené tašky, které se vyrábějí, jsou už opravdu tedy z polyetylenu a je to materiál prostě úplně jiný. Jo. Takže ale bohužel ten název se zachoval a přežil. Přesto to není ekologické, že jo? Nebo není taška jako taška igelitová v uvozovkách? Některé jsou opatřeny takým tím recyklačním symbolem? Tak, jako recyklační symbol je takový trošku oční vítěr tady u těch tašek. Jo, já vím, že ekologové se na to nebudou dívat pěkně, ale jako když máte na té tašce ten recyklační symbol, znamená to, že taška bude recyklovatelná. Jenomže, když si položíte tuto tašku na váhu, tak zjistíte, že ta taška váží několik gramů. Na to, abyste zrecyklovali třeba tunu, aby aspoň ta výroba byla trošku ekonomická, byste těch tašek potřebovali prostě tisíce. A to opravdu nejde. Jo? To je, lidé do toho stejně dávají odpadky a vyhazují to normálně do skládky. Takže toto jenom symbolizuje nebo říká to, že ta taška v tom recyklu neškodí, ale že by bylo nějak výhodné zrovna tyto tašky recyklovat, to opravdu není. Takhle. A ty tašky se ale rozpadají po pár letech, není to tak? Tašky ty běžné se po pár letech rozpadnou, pokud je to polyetylen nebo třeba polypropylen, tak tu tašku, když necháte venku, tak ona samozřejmě působením slunce, UV záření se časem rozpadne na menší kousky a časem se potom smísí třeba s půdou. Jo? Ona není v podstatě škodlivá, ale problém je, když ta taška, když ten výrobek zůstane někde pod zemí nebo když se dostane jako někam, kde prostě slunce není, tak tam potom ta životnost může být hodně dlouhá a bohužel my to dost dobře nevíme, jak bude dlouhá. Protože tady ty průmyslové plasty, které se vyrábí v těch velkých měřících, se produkují teprve asi 70 let. A to je doba strašně krátká na to, abychom opravdu měli nějaký důkaz, co se s tím plastem za tu dlouhou dobu děje. Pokud bychom v běžné domácnosti chtěli nějakým způsobem přemýšlet nad tím, že se budeme chovat ekologicky a i k těm plastům správně, na co bychom si měli dávat pozor nejvíc? Tak třídit odpad, a to asi v první řadě, ale potom? No, co se týče třídění toho odpadu, tak to je určitě to jediné, co s tím asi můžeme dělat, protože my jako toho víc dělat nemůžeme a ten odpad určitě třídit. Rozhodně by v tom odpadu neměly být zbytky potravin,
A je potom otázka, když budete vymývat třeba vaničku od másla, kde je teda hodně tuku a tak, jestli zase je ekologické tu vaničku umývat jako saponátem a velkým množstvím vody, jo, a nebo ji teda vyhodit do spalitelného odpadu. Jako to je trošku problém, protože tam zase sice se budete chovat jako společensky akceptovatelně, ale ta spotřeba zase na druhé straně bude se projevit někde jinde. Jo, takže tam je dobré teda do těch odpadů házet opravdu čisté plasty, jo, petky jako skvělý materiál spolu s víčky, jo, a pak uděláte to nejlepší, co můžete udělat. Ještě se chci zeptat, jak je možné, že třeba u dětských hraček se vyskytnou ty škodlivé materiály a pak jako často si maminky stěžují, že vlastně to není kvalitní materiál, proto dítě je dokonce i škodlivý, zdravotně závadný. No, jak jsem říkal, to je problém firmy nebo výrobce? No, je to problém jako firmy, výrobce, jako já si myslím, že tady ve střední Evropě už ten problém snad se tak nevyskytuje, ale bohužel je velké množství těch plastů, plastových výrobků, které se přiváží z Dálného východu a tam prostě ta legislativa ještě taková není a tam na to až tak nehledí, když to mám říct diplomaticky. Mně ještě napadá jedna taková konkrétní praktická otázka. Často se sbírají takový ty víčka umělohmotný pro různý charitativní účely. Je to k něčemu? No, já jsem se o to taky zajímal a dlouho mi to vrtalo hlavou, protože ono vždycky je pod tím takové nějaké to vysvětlení, že to je charitativní, že to někomu pomůže, někomu kde na vozíčku a tak. Jako je to pěkné, zaprvé je to tady nějak nedohledatelné. Jo. Druhá věc je, že za ty víčka dostanete, protože ty víčka jsou buď je to polypropylen nebo polyetylen, nebo někdy to bývá i polystyren a z těchto víček lze dostat poměrně slušný recyklát, který má hodnotu kolem 6-7 korun za kilo. Takže jako ta cena za to, co ty lidi tam prostě po dlouhé měsíce nazbírají, je trošku diskutabilní, jestli to vůbec jako stojí za to, jestli to někomu pomůže. A mám takový pocit, že to je spíš takový trik prodejců těch lahví nebo zpracovatelů těch recyklátů, než aby to mělo nějaký charitativní efekt. My tady mluvíme hodně o plastech, taky o jejich dobrých vlastnostech, samozřejmě o tom, že jsou hlavně všude kolem nás, ale napadá mě otázka, je někde jakoby místo, kde plasty selhaly? No, plasty můžou selhat. Oni jsou použitelné vždycky v nějakém omezeném, oni mají svoje možnosti. A pokud se ten plast použije někde jinde, kde ty jeho vlastnosti prostě nedosáhnou toho, co od něj čekáme, tak prostě pak je to problém. Jo. Možná tuším, kam jako míříte, jsou to třeba lžičky od soudru z NDR, což bylo velmi, velmi kultivovaně a velmi dobře zpracováno tvůrci toho filmu a opravdu ty lžičky charakterizují svoji dobu. Jo, tam v té době, v těch 60. letech, kdy právě začínala ta velkou objemová průmyslová výroba byla prostě na té své prvotní vzestupné části, tak tam těch plastů se udělalo hodně a lidé z plasty neměli zkušenosti a bohužel se z těch plastů vyráběly věci, které prostě pro ten svůj účel prostě nefungovaly, jo, které selhaly v tomto momentu. A ty lžičky jsou opravdu naprosto exemplárním příkladem toho, jak ten plast prostě může selhat při špatném použití, respektive při špatném výběru plastu. A nebo tam byla, myslím, i doba taky obrovského nástupu toho umělohmotného oblečení a najednou si zjistil, že to asi není možná tak příjemný, že se pak zaskonal ten návrat k bavlně a tak, že? Určitě, určitě ano, protože to umělohmotné oblečení, ono je to třeba do dneška, my umíme udělat prostě perfektní vlákna, která mají skvělé izolační vlastnosti, jo, to jsou jemná vlákna prostě do nejmenších titrů, které opravdu jsou srovnatelné třeba s vlákny ovčími. Jenomže tady ty polymerní materiály mají jednu nevýhodu. Ta přirozená vlákna od těch zvířat, kterým to prostě takhle sebereme, tak oni mají ještě mnohem složitější mikrostrukturu a oni mají schopnost hospodařit s vodou, s potem. Jo? Tady tyto vlákna, které my děláme, oni jsou perfektní jako tepelné izolanty, ale oni nemají možnost s tou vodou hospodařit, takže pokud máte takovou bundu nebo něco, tak za chvilku jste prostě totálně mokří, pokud zase teda tam ta struktura nebude taková, že tam budou nějaké pory, o kterými to jde ven, ale toto všechno jako zpracuje to přírodní vlákno obyčejné, které je na to prostě stavené a tam možná bych tomu řekl ještě takovou věc, že
My ta vlákna děláme teprve, já nevím, těch 70 nebo 50 let, jo, a příroda na vývoj svých vláken měla miliony let, takže ona má obrovský náskok. Každopádně, vy tady pro nás máte nějakou drobnou ukázku pod stolem. Chtěl jste nás překvapit, tak můžete jít na to, protože my jsme zvědaví. Dobře, podívejte, zvědaví, já nevíme, co máme já čekat. Já jsem si to dovezl z jednoho důvodu, protože každý je poznamenaný svojí profesí, a když třeba jde, já nevím, po ulici holič, tak se dívá, jak jsou lidi ostříhaní. Jo, když jde psycholog, tak posuzuje jednání lidí, se kterými se setká. Jo, a já jsem jako plastový, no, polymerní chemik, tak se dívám na plastové výrobky, prostě jak vypadají, jako jak jsou udělány, nebo prostě jestli slouží dobře a tak. Jo. A tím pádem se mi taky stalo, že asi před 2 lety jsem na dovolené v Řecku v jednom takovém tom obchůdku s těmi suvenýry našel takovou věc. Jo. Ty obchůdky s těmi suvenýry, to je takový veletrh kýčů, který je prostě jako stálý a je prostě všude na světě. A takovou jednu věc, která mě teda zaujala, nejprve jsem si myslel, pro boha, komu to je určeno, nebo kdo si s tím bude hrát, nebo to, a pak jsem jak říkal, ne, dobrý, ale druhý den jako jsem si to šel koupit, protože jsem si říkal, toto já musím přivést, to já musím ukázat. A musím říct, že jsem se hodně styděl, když jsem šel k pokladně, protože dobře, ale touha po vědeckém poznání a po popularitě tady těchto věcí mi prostě nedala, abych to přinesl. Takže rád se potom řeknete, co jste vyzkoumali. Já jsem, ne, opravdu, já předesílám, to není náš výzkum tady toto. Toto je opravdu jako od někud, fakt nevím odkud, ale stojí to za to. Podívejte se, můžeme na kameru zblízka. Toto je mimozemšťan. A teď, když uděláte tady toto, to, co vy vidíte, to jsou opravdový červy. Jak opravdový? To jsou prostě jsou plastový samozřejmě, jo? Ale tam prostě plavou červí. Takže jako, no, není to hnus. No, to je slabý slovo, jako. Jo, takže to je opravdu ukázka toho, co se z toho plastu dá udělat. Jo, ten plast má skvělé vlastnosti, je dobře formovatelný všechno. Jo, tak ale je to taková morbidní recese. No, tak. No, ale jako opravdu... No, to je jedno, jestli jsou ti červy opravdový nebo umělý. Je, no. Takže toto je jenom ukázka. Jo, těch věcí je samozřejmě víc, ale tento mě tak nějak si říkal, ten je takový, má nejlepší výpovědní hodnotu. Tak... Každopádně, i červy už umíme z plastu. Nevím, vlastně je to nějaký elastomer, nevím, jestli to je silikon. Je to možné, zatím mám to 2 roky, moc se to nemění, a moc to nelepí, takže je možné, že by to mohl být silikon. Že by to mohlo dlouho vydržet. Pojďme skončit tím, jak to vidíte budoucnu a jakou budoucnost vidíte u plastu? No, ta budoucnost je určitě skvělá, už jenom proto, že musím hájit svoji profesi, ale jako ty plasty jsou opravdu materiálem, který stojí za to dále podporovat. Všichni jsme se přesvědčili, že bez těch plastů prostě žít nemůžeme. Jo, to prostě nejde a ta doba ten materiál prostě vyžaduje. Takže ty plasty budou pořád lepší, oni už dneska jsou dobré, oni málo kdy selhávají. Selhávají vždycky jenom při špatném použití. No a jako ty plasty jdou cestou kumulace vlastností, takže už jsou plasty, které prostě nemají jenom ty mechanické vlastnosti, ale třeba mění barvu jako při různých teplotách nebo prostě při různém zatížení, nebo jsou prostě protkány různou elektronikou jako při nějakých speciálních věcech. Takže jako tam jako to pole toho výzkumu nebo toho vývoje je opravdu velmi široké a by mě opravdu zajímalo, jak třeba za 20 let ty plasty budou vypadat. Na tom se dožijem určitě. Ale zvědaví jsme taky. Říká Jiří Tocháček, vědec, jehož doménou jsou plasty, a my moc krát děkujeme za tuhle osvětu a děkujeme za příjemné povídání ve studiu. Já také děkuji. Ostatně si to dovolením ještě půjčit. Nádherný. Chceš navázat na magazín? Jo. Co nás čeká teď? No, po prvním hostu bude první magazín, my si vydáme do ateliéru. A tématem bude sochařství, tak toto je možná takový jako předobraz toho, co je možné vyrobit, akorát to asi nebude ze silikonu. Sochař Nikos Armutidis, uvidíme, z čeho vyrábí.